Hezký den, dámy a pánové, já vás zdravím. Vítejte u další epizody na průchod hrou Elden Ring. Přátelé, v minulém díle, kdo jste zabili Margita, tak gratulace a díky tomu, že jsme ho tady zabili, tak jsme tam dostali takovej pytlíček a díky tomu se nám tady otevřel další slot pro talismany, takže já si tady dám určitě talisman, co nám bude zlepšovat ten chargeový útok. A posadíme se, uděláme si, tady si to určitě vytáhneme. No, já myslím, že dobrý. Tak, přidali jsme si na vigor. Přátelé, a teďka se portneme zpátky. Tady co byla karkulka? Do Stormhill Shack. Tak. A tady odsud se vydáme kam, tuším takhle sem, tady si uděláme značku a takhle pojedeme jako southwest podél skály. Tady jak nás to pustí, pozbíráme nějaký věci po cestě. Tak, tady se nemusíme něčeho bát, přátelé. Jo, tady jedu jako to objíždím. A vidíte, tady jedu takhle jakoby na ten špendlíček, co jsem si tam dal. Tak, tady je spousta medúzek. Pokud si s nima chcete zabojovat. Se zvednou kostlivci, sebereme si tady Smithing Stone jedničkovej a můžeme se vydat dál, teď jedeme tady jako East South a tamhle vzadu vidíte takový jako červený medusky. Ty jsou tady takhle East South, tak a rychle tady vylutíme věci, co tady mají. Tady Godric Soldier Ashes. Jedeme. Nechceme se nechat zasáhnout. Tady ještě Blood Rose. Tak. Můžeme tady se skákat takhle jako south. Pojedeme tady takhle dolů. Nenechte se tam od nich. Oni dávají poison, ty medúzy, ale jsou docela pomalý, takhle z koně jsme jim to tam vylutili, sebrali jsme si tam další Spirit Ashes. Tak přátelé, tady ty Starlight Shards, to je věc, která vlastně, když ji spapáte, tak vám to bude postupně přidávat manu pro mage, dobrá věc. Ale já vám doporučuji teď na začátku tyhle ty shardy, protože později ve hře budeme mít jedno NPCčko. Díky těmhle s těm shardům si od něj budeme, zkrátka potřebujeme to do jednoho questlineu, takže s nima šetřete. Tady takhle, co jsou ty ruiny opodál, jako směrem north od ty shardy, tak tady je Cursed Legs, další gesto, které jsme si sebrali. A teď tady, přátelé, teď tamhle na mojí hlavou, vidíte, tam je giant, který když k němu přijdeme, tak se zvedne. Jo, takže já se ho pokusím zabít. Tam mu zcharge dvakrát. Ještě jednou jsem mu dal a takhle, když dostane ten stagger, tak můžete přijít k tomu jeho bříšku a dát mu, zasadit mu ten kritický úder, ale už máme takovej damage, že
jsme ho krásně zabili. Tak přátelé, a tady od Gianta, když se vydáte takhle směr east, tak je tady další Everjail, v kterém je uvězněný Crucible Knight. Crucible Knighti jsou hodně obávaný. Já tam na něj jednou zkusím skočit. Uvidíme, co to udělá. Tak, tady nemůžeme vyvolávat Spirit Ashes, že to už víme. Takže dám pomazánku, dám si tu a zkusím na něj použít ten skill, jo, ale se objeví tady. O, to nebylo dobrý. Od něj, jo, co nejdál, teď možno. Na tenhle útok, ten musíme proskočit. Manu doplním, jo. Se proskočit. Přistál někde, Bůh ví kde. Dám si pro jistotu heal. No, teď mě zabil. Tak, to jsem nezvládl, ale v podstatě nic se neděje, protože tady máme ty sošky Stake of Marika, takže si dáme, že se chceme objevit u ní, že budeme hned tady. Tak, já jsem ho jenom zkusil, ještě se sem na něj vrátíme. Později, vezmeme si tady ty své runy. Tak, a tady... Takhle North East je taková hláska. Tamhle vlevo takhle stojí ten Giant, co tam na začátku se skáče, když tady se vydáte. Tady na nás vyběhl chlapec zevnitř, takže tady si vlezeme do po schodech. Tady je vojáček, pěkně dáme. Jeden kritický. Tady na toho použijeme skill na zbrani a tady máme, přátelé, Arrow's Reach talisman, který se používá na luky. Jo, vidíte, tady dole jsme, a tady dole je vlastně to ohniště, kde jsme dostali Torrenta na začátku našeho koníka, tady jak se skakuje ten Giant. Tak teď tady jsme si našli ten talisman. Tak. A já si myslím, na Crucible Knight nám neuteče a my se teďka můžeme vydat zpátky tady do Stormhill Shack. A vydáme se tady odsud od ohniště, se vydáme jako North East. A my vidíte, vzadu chodí Giant Troll. A my ho klidně necháme, on se tady chodí takhle. Tady na konci on tady hlídá totiž, přátelé, tenhle tu věc. Jo, a viděl nás. Aha, takže se s ním utkáme. Z charge, jeden, druhý. Občas vás to nemá co takhle bloknout, že nemůžete přijít, nemohl jsem mu zandat jakoby k té hlavě ten kritický. Tak, to co jsme si tady sebrali, to bylo do Wondrous Physics, je to Strange Knot Crystal Tear, slza do Wondrous Physics, která nám bude přidávat na Strange. To jsme našli přesně tady, teďka co stojí, můžete si to stopnout, tak. A my teďka odsud, tady se dá, přátelé, když použijete Torrenta, tady si jako naštelujete, dobře, tak tady se dá seskočit na tenhle ten pilíř. A z něj volným pádem, jo, takhle krásně padnu dolů. A vydáme se jako Nord, teďka.
Jirka tady. V tom, co jsme si sebrali ten Tears. Tam si heal. Tak. Já už jsem to moc přetáhl, tady musíme. Tady je, vidíte, teď nám to slezlo z koně, přátelé, budeme mít invade. Tam přibáfneme trošičku. Tady je invader. Nezabijem. Jsme si já heal. Dostali jsme, porazili jsme Henrikuse Rekusanta a získali jsme Hammer Talisman, což je věc, s kterou se dají jo, dobře rozbíjet armory. Tak. Přátelé, zde na schodech, po tom, co ho porazíte, si můžete sebrat. Tady máme Small Red Effigy a Duelist Furlet Finger. Duelist Furlet Finger je, že pokud prostě také někde jdete, tak najednou uvidíte třeba nebo s kamarádem můžete, když jste v koupu, tak se můžete, když si dáte heslo tady v multiplayeru, tak se můžete propojit, vy mu tam dáte značku tímhle s tím červeným prstem a on si vás může vyvolat a v podstatě můžete proti sobě bojovat. Jo? Takže je to jako na duely. Tak. A nebo prostě dáte si tu značku a on vás někdo vyvolá. Tak, přátelé. A teďka odsáď od toho kolosa, tady co jsme si zabili toho invadera, se vydáme takhle tímhle s tím směrem. East South. Je to spíš jako East, ale my pojedeme. Jo, je to víc jako East, tak. Tak, vidíte, vzdálce jezdí rytíř na koni a tamhle nahoře na těch ruinách nad mojí hlavou je skarab. Takže nejdřív si zajdeme pro toho skaraba, asi doplním manu. Tak aby jsme na sebe nenágrovali toho. Tak, Somber Smithing Stone, jedničkovej. Tak, my se pokusíme ho sejmout. A samozřejmě takovým způsobem. Nejdřív ho sundáme z toho koně. Já se tady skovám. V tom křoví, takhle. Teď dostane z charge ta kobyla, jo. Dvakrát, tak. Bohužel jsem trefil i týpka. Rytíře, ale on, když ho srazíte z koně, že jo, tak akorát k němu přijdete, já jsem bohužel si do něj bouchnul, takže on se hned jako zvednul, přerušil tu animaci. A zde si sebereme Ash of War Golden. Wow, přátelé, výborná to věc, která se dá aplikovat na nějakou zbraň a pak si je to jako takovej buff, který na sebe aplikujete, výborný. Určitě si taky ukážeme. Tak, tady se skočíme takhle dolů od toho rytíře. Takhle jako East South. Tady na tu kostku. Tady. Zde na konci, přátelé, máme lance. Což je vlastně, jak se tomu správně říká česky. Tak, tady má ještě truhlu. Zkusíme jim jí sebrat. Vypindáme jim truhličku. Tak, tady byl další štít. Tak, a ještě tuším, tady už jsme to prolutili, jsme jeli z druhé strany, tady už nic víc není. Tak,
nebudem se tady zdržovat s enemy, si ještě tak vyzabíjejte. A tady, když se vydáte od toho kempu jako Nord, tak tady po levé straně kousek za ním je... Dead Touched Catacombs. Yes. Tak, a vidíte, píše nám to The Beast Eye Shaking, nebo něco takového se tam teďka objevilo. Asi pro jistotu sednu. Tak. Takže tam jsme si sebrali tu lance. Takhle to vypadá. Jak se tomu správně říká v češtině, když tak mi můžete napovědět do komentářů. Tak, tady jsme, tady jsou ty katakomby, tady vlastně nahoře jsme si zabíjeli toho rytíře, co nám z něj spadl ten Golden Wow. Štít to jsme si sebrali a teď tady jsme teda v těch katakombách. A já tuším, že tady v katakombách řádějí kostlivci. A na kostlivce je dobrý holy. Takže my si tady dáme Ash of War, si nastavíme, najdu si tady nějakou, co uneseme, tenhle meč. Kolik má 110 plus 29 a kolik má ta Morningstara, když tam dáme tady tenhle ten. No, dobrý, tak to budeme hrát s tou. A ještě vlastně můžu kouknout na tu. Jelikož mám ten talisman a ten charge, tak už tady můžu tuhle tu slzu můžu vyndat a dám si tam teďka na boost strange do té Wondrous Physics, jo. A jak jsme na tom s rolem, jo, docela dobře. Akorát, když si tam nadáme ještě tu Morningstaru, teďka, tak už je to roll šílený, ale vyhodíme meč, pohoda, tak. Parádní práce. Jo, dal jsem si tam tenhle ten Ash of War. Sakret, teď nevím, jak se to zase jmenuje. Tak, tady jsou. Kostlivci. Kostlivce, když zabijeme, hele, scimitar, tam z něj spadnul. Výborný meč. Kostlivce, když zabijete takhle holy, tak umřou hned. Jinak tuším, že normálně jako... Když ho zabijete bez holy, tak oni normálně ožívají, jo. Když to takhle umřou hned, tak, tady se dá jít teďka dvouma směrama, buď to tady uličkou, anebo my půjdeme tady nejdřív doleva, jo. Jo, proč ne, máme Morningstaru, to je dobrá, pěkně holy na ní. Pomohl bych si to dát třeba na ten meč, ono je to asi jedno. Tak, počkáme, až sám tady pozvedají, chlapci. Tady ještě pár je, vemu to tady takhle bokem. Jo a vidíte, teď mi došla mana, takže by mi to nefungovalo, je dobrý aspoň jednu tu lahvičku mít. Krásný spell, ne? Přišel podívat. Ještě jich tam jako hodně víc, jako slivců. Tak, krásně jsme si to tu vyčistili. Všim, že se tady se ještě zvednou tyhle ty dva, ale až projdeme tady teprve tou chamberou. Zatáhneme za páku, vidíte, už se zvedli teďka. Tady si sebereme růžičky.
Radši se budeme skovávat před těma lučišníkama, on nás zatím nevidí naštěstí. A teď jsem ho netrefil. Můžeme to vyzkoušet. Teď se vracím teda jakoby zpátky. Došla mi mana. Takže asi uvidíte, jak to vypadá, když... Když budeme zabíjet kostlivce bez toho. Bez huly. Vidíte? Ale vždycky jako musíte jinak jako zabít dvakrát. Prostě. Tak, teď mi to skončilo, to huly. Tady jsme si pozbírali kytičky. Teď on spadnul dolů. Uji katana tady, jo. Ale já tam ještě nejdu dolů, teďka co mi tam spadli. Tady totiž ještě Grave Glovevor. Tak, tady ty máš nejmín. Všimněte si, vidíte? Není mrtvý. Jo, musíte ho zabít dvakrát jinak toho kostlivce. Ale pokud použijete na zbraní, mám takhle to holy, sakret holy, tak je to zabije hned. No, pěkně jsme si to tu vyčistili. A můžeme se vrátit zpátky na začátek. Abychom si doplnili všechny doplnitelné věci, co potřebujeme. Kohništi. Tak, já to ještě jednou tady projdu, tam jsme jako co byli, tady jsme zkusili, tady jsme sebrali. War Master Stack, Strange Slzu máme, Invadera jsme zabili, věci na koop a PvP jsme si vzali. Skaraba jsme zabili, Golden Vow máme, lance, štít, teď jsme tady. To a teď půjdeme na Assassina, tady na bose. To já si tam zase vrátím zpátky. A tady jsme si sebrali, přátelé, hodně si sem pro to lidi chodí, tady je Uji katana. Tuhle Uji katanou je vybavený vlastně samuraj od začátku. Jo, jinakže takže ta se najde tady. A kde máme ten náš mečík? Tady máme mečík. Tak. Takže připravíme si lahvičku. Dal jsem si tam na Strange nějaký root resin. Tady ty vidličky, co tam byly po levé straně, ta vidlička tam, tak to je vlastně na koop, kdybyste použili, zaprášili, tak byste si tam mohli vidět značky jiných hráčů. A nebo když byste použili tady tu effigy, tak byste vlastně mohli odeslat vaši značku, že zase si vás může jiný hráč přivolat do svojí hry pomocí těchto z těch vidliček. A tady má tímhle tím prstem dáváte tu značku na konkrétní místo, třeba tady před ty dveře. Tak. A já jsem zapomněl, že my máme docela dost run u sebe. Tak abych to ještě neprokaučoval. Takže dáme si level up, tady to vytáhnu a dáme 21, paráda. Do toho života, přátelé, to se vám nikdy, do toho vigoru se vám to nikdy nestratí. Doporučuji vigor 40 vytáhnout nejlépe, tam se to potom jako lehce zamkne. Tak, takže než tam vstoupíme, napiju se z lahvičky. Dáme poison pomazánku, tak a vyvoláme kostlivce. Dám si heal, počkám až oni na sebe zaútočej, chlapci. Víte, on má trošku života, pryč. Tanečník docela. Tak, zase mu
Black Knife Assassin a dostali jsme Assassin Crimson Dagger, což je vynikající talisman, že vlastně kdykoliv děláte ty kritické zásahy nebo backstepy, nebo když srazíte z koně, jo, vždycky ten kritický, tak vlastně vám to kritické zásahy obnovují životy. Tak, tady máme nějaký root resiny a v truhličce tu je další dead root. Jo, poněvadž když jsme přišli do toho dungeonu, že jo, tak nám tam to Beast Eye nám to tam psalo, oh, dead root here. Tak. Použijeme string. A nyní se můžeme vydat east. Tamhle vzadu, takhle co jsou ty ukřižovaný na těch vidličkách. Tady jsou runy. Tady se dá seskočit, spadnout opatrně dolů. Hned za nima, opatrně to tady. Seskáčeme. Tak, dělám si tady. Posadíme se, poněvadž tohle ohniště už máme otevřený. Tady, tamhle, kdybyste samozřejmě chtěli, přátelé, můžete zabít si toho Pumpkinheada. A jinak my tady skáčeme doprava dolů. Double jump. Oh, zvládl jsem to, vidíte, bylo to tak tak. Tak tady, když se skočíte, tak tady takhle těch pilířů hned, tady takhle north, east, tady jsou dvě trina sily. Můžete si tady zabojovat žížalákama a tady dál takhle west, north, tady máme, jo, ukazuju na mapě, ještě si to stopněte, a pojď, tebe chceme zabít. Ano, výborně, dragonfly head. Tak, tady je další cave. Další cave. High Road Cave. Tak. Tak, tady si to pěkně vyčistíme. Tady opatrně, tady se musí skákat dolů, přátelé. Cave Moss. Tady se sbírá Cave Moss. Tady ho je, všude kopice. Tak, zabijeme vlčky. Je ještě jeden. Dva. No, vidíte. Aspoň budete mít nějaký kostičky, kdybyste si potřebovali kraftit třeba šípy. Tak. Tady se dá se skákat dolů, ale my tam ještě nepůjdeme. My se tady vydáme takhle ještě trošičku dál. Takhle chodbičkou. Tady je těch psů víc, jo. Tamhle ten je velký, tak toho půjdeme prvního. Runy, kostičky, Cave Moss. Tak, jsme si vyzbírali. Cave Moss, dobrá věc, když bychom potřebovali kraftit si ty bobule proti poisonu, tak určitě bereme Cave Moss. Patrně se skáčeme dolů, normálně takhle volným pádem, jo, žádný neroluju nic, jenom takhle pěkně opatrně, tady si skočíme. Tak, teď tuším, tady nějaký směr je slepej, teď nevím, který. Tady nahoru je to slepý. Podíváme se, tady je akorát Cave Moss. Jasně. Tak, tudy se vydáme takhle dolů, pěkně, tady další Cave Moss, tady jsou další čoklíci. Ano, ano. Tak, teď to půjdeme doleva. Tady budou další čokly.
Tady vlevo jeden. No to bylo z přikrčení lehkej útok, jo. Tohle udělá, výborný. Tak, tady doporučuju nejdřív teda toho velkýho zabije. Jo, čiští no, tak. Fire Grace, to když aplikujeme na zbraň, tak budeme ji mít na chvíli. Na zbraně aplikovaný oheň. A touhle chodbou, tuším, to se zase jakoby vrátíme. Jo, tady co jsme byli na začátku. Tak. Tak, a teďka tady máme Steak of Marika. Přátelé, tady to je plný netopírů. Takže tady je jeden, zabijeme. A na konci je druhý. Smithing Stone sebereme. Na konci třikrát Smithing Stone. Tak, tady opatrně dolů. A tady v chodbě nalevo jsou další netopíři, jo. Pízy, zabijeme topíry, tady jsou nějaký oktopusy, další, mydlíme, tak. Jo, tady jsme teďka to, co jsme si tady sebrali, tady bylo třikrát, tady másličko, to nám aplikuje magický damage na zbraň. Tak jdeme zpátky, až tady už je to slepé. Tak přátelé, a teďka tady opatrně, podívejte se tady dole, se skočíme, je taková platforma, kterou potřebujeme přistát. Přesně co je ta značka, někdo nám ji tady z Factory nechal. Rozběhnu se, jump, a opatrně tady zabijeme ty otopejry, šamšír. Se na ně podíváme, jen co nás tady přestanou otravovat, tady si přeskáčeme. Oh, nechci spadnout do vody. Tak, zabijeme si netopíry. Tady je ještě malá chobotnička. Tak, to co jsme tady sebrali, šamšír, to je takový přesně zakřivený meč. A má spinning slash na sobě skill. Zajímavá, velice tyhle ty zahnutý meče, velice zajímavé zbraně v Elden Ringu. Dáme si výleček trošičku. Tak, my přijdeme do takové jeskyně, tady bude oktopusy velká, takže zabijeme. Z charge. Rejdičku. Pic. Dead. Vezmeme si tady flash a ovary, masičko. A tudy má za žížalou, tady už nic jiného není, se dá projít chodbičkou. A na konci máme Finger Remedy. A od toho fingru se tady vydáte takhle doleva, tady co je ten vodopád, tady opravdu opatrně, volným pádem, jo, nespadnout dolů do vody, jak se utopíte. Projdeme pod vodopádem, takhle krásně, tady je skulinka a tady cesta do boss roomky. Tak, Silver Firefly, výborná věc, toho se pak z pařádků a z těch broučků se pak kraftí bílý pařádky, až na ně budeme mít recept. Tak, přátelé. Tady je boss. Napiju se. Nebudu to buffovat. Přijde k němu v nožičce. S
charge, jeden. Dostal, jo. Teď mi upadl na druhou stranu, takže znova mu dám z charge, ještě jeden, třetí. A bych to nestihl obejít, abych udal ten kritický. Tak, krásná práce. A dostali jsme Blue Denzel Charm, což je talisman, který, výborný talisman, který vám vlastně zvyšuje attack power, pokud čím jste lehčejší, tak vám to zvyšuje attack power. Jo? Takže kdybych měl nandaný a odstřelil bych se, tak by mi to zvedlo na té zbrani damage. Jo, takže když nebudete mít na sobě nic, tak vám to zvedne damage na zbraní. Tamhle je string. Zádu. Můžeme se odportit pryč. Portíme. Až tak si to můžeme klidně v klidu ukázat. Tak, já si tam ten talisman nadám. Teď máme 343 damage, jo. Sem dáme ten talisman. Vidíte, jak se to tam zvedá? Mám 364 teď. Jo, bez toho armoru. Tak. Nádherná práce. No a já si myslím, že teďka, kam my to půjdeme? Talisman. No a teď bychom si vlastně mohli zaletět tady do Warmaster Shack, tady do Boudy, co je Bernáho, tak jsme ho potkali už v prvním díle, tak on tady ještě pořád by tady měl být. Jo, všimněte si, pořád tady chodíme, jakoby v této oblasti hodně detailně to tady procházíme. Jedna věc, na kterou jsem vás chtěl tady, samozřejmě, má tady tohle výborný Ash of War, tenhle ten, tohle taky. Nejlépe koupit, vyzkoušet. Koupíme si tady ten No Skill. Výborná věc. Co to dělá? No dělá to to, že když třeba máte štít u sebe, nějaký jako já, a nepoužíváte to pery, tohle, tak když si tam na to aplikujete No Skill, tak v momentě, kdy ho tam budu mít a máčknu tu L2, tak mi to udělá, vlastně použije mi to útok na té zbrani, jo, zruší mi to pery, jo, je to v případě, že jako nepoužíváte to pery. Tak, já si zase změníme si ty talismany, dáme si tam na ten charge. Tak, a tady přátelé, ještě jsem zapomněl jednu věc, teďka tady půjdeme si zabít, jo, jinak tady je místo, kde se dá farmit, tady hned vedle té boudičky, tady Warmaster Shack, se dá tady v tomhle tom lesíku, tady kolem, se dá právě farmit ten Root Resin, který je potřeba na crafting šípů například. Teď si nejsem úplně jistý, jaký, ale Root Resin. Jestli nejsou to potřeba na rod šípy. Tak, nevadí. Chtěli jsme se posadit a udělat si pastime a dáme Nightfall, protože jak víte v prvním díle, nebo když jsme tady projížděli, tak se nám tady spawnul ten Deadbeard, tak ho půjdeme zkusit teďka zabít. Tady se vydáme jako za tu boudu a jako doleva. Tady opatrně, jako směr jako east. Tak, všimněte si, tady mám ten náhrobek, se mi ukazuje, tady vlevo už je ten kemp, tam my nechceme. A tamhle dole, nad mojí hlavou, někde, na tom pilíři betonovým, nebo co to je, se tam spawne ten deadbeard, jo. Takže co já udělám? Já tady vyvolám ty chlapce,
přibáfneme to. Doplníme si manu. Tak, dám si na to poison. To musí obouručně, sednu na kobylu a zajedu tam a vrátím se sem zpátky, jo. No a to se stalo to, co jsem přesně nechtěl. Takže se musím vrátit. No, teď nemůžu to. Musím se vrátit zpátky k ohništi. Totiž, jo, tady se farmí slunečnice, tady jich je docela hodně. Tam se vysvítily očička. Tak, nevadí. Ono totiž tam dole, jak on se zjeví, tak tam jakoby zmizí ta značka toho náhrobku, jo. A viděli jste, oni mi jako zmizeli, takže to uděláme to spíš obráceně. Uděláme to spíš obráceně teda, že spíš to tady nejdřív rozjedeme. Tak a až teprve teď je zavolám, jo. Tak a teď ho potřebujeme na sebe nalákat. Nejlépe, aby přišel jako sem. Jo, počkáme si, až sem dorazí. Co on přijde. Tak. Charge dvakrát. Ještě jednou. Pozor, on dává docela jako krutej damage. Ne, tam dolů nechodíme. Nechodíme dolů. Jo, že oni jinak zmizí, jo. Takže počkáme si v klidu, on zase ožijou. Počkáme si, až se načaržuje na nás. Charge. Stamina. Dobrý, teď udělám z výskoku. Bohužel nedostal ten stagger, ale nevadí. Náš první dead bird je mrtvý, dostali jsme další talisman. Blue Fathered Branch Sword. Krásná práce. Tenhle ten talisman, přátelé, zvyšuje váš defend, pokud máte nízkou hladinu života. Jo, to znamená, když budu mít málo života, tak se mi rapidně zvýší moje obrana. Tak, tady si vyzbíráme to, co nám tady z nich vypadalo. Takže, přátelé, ještě jednou ukážu na mapě. Zde tady se zjevuje Nightbeard, kterýho jsme si teďka zabili. A Ash of War jsme si koupili. No. Teď bychom se mohli ještě teda takhle, co se týče těch nočních, tak se vrátíme tady na Agile Lake North. Je tady do Limgraveu a vydáme se takhle east south dolů na ten most tady takhle po cestě. Jo, později. Tak, tady je skipneme, chlapce. Já si tady pro jistotu napiju. Můžeme si zkusit tady dát třeba ohnivý máslo na něj, tak. Vezmeme si to obouručně. Kobylku a jdem. Tak, k němu. Kryťák. Milo se razíte z koně, tak k němu R1.
Tak, dostali jsme Repeating Thrust, taky další výborný Ash of War. No, my si pozbíráme hezky Food Soldier, tady jsme dostali přilbičku Food Soldiera. No, a vrátíme se, takže to jsme si to tady krásně teďka prošli, tady ty horní planiny, ty planiny tady. Pěkně, docela podrobná, myslím. Máme 10 tisíc, jsme zpátky u Karkulky, která ona už tady není, že jo? Roderika. Dáme si level, já bych to tady vytáhl, ukáž, kam to dáme. Dáme to, jo, dáme to určitě sem, aby jsme našli nějaký lepší armor. A ještě mám 4000 něco u sebe, tak já tady zkusím popnout tady jednu tu runu. Kolik potřebujeme? 6272 na level, tak ještě jednu dáme. Tak. A ukáž. No, pěkně se nám to tady zamodralo, dotáhneme to na ten Endurance na 20. A já jak se teďka vydal tady dolů, jak jsme tady byli za tím Crucible Knightem, dáme si tady jako špendlíček, abychom se tam lépe trefili. A budeme ho zkusit zabít. Tak, dá se mu dávat i pery. Ale to zkusíme bez toho. Akorát teda asi nebudu dávat na něj poison, ale zkusíme na něj... Co bychom na něj zkusili? Blood, máslo, nebo ještě magic damage, tak zkusíme magic. Zkusíme magic. Protože předtím jsme na něj už jako poison jednou dávali. A zkusím si tady zakousnout Exalted Flash, jo. Vidíme, co to udělá. No, pozor, teďka to musíme proskočit. Užil jsem skill na zbrani. A máme Aspect of the Crucible Night Tail. To, co jste viděli v té druhé fázi, jak tam se vohnal po mě tím ocasem. Vlastně. Tak to jsme teďka dostali. To není jako Ash of War, to je normální spell, který si můžete, pokud jste hoši do víry na Fate, tak tady máte další skvělý kouzlo. Naroste vám obrovský ocas na zadku. Ještě ří. Viděli jste sami. No, krásná práce, přátelé. To jsem nečekal. To šlo hezky. A portneme se sem tady do Church of Pilgrimage. A v dalším díle tady, přátelé, si tady to Weeping Peninsula, tady ta oblast dole, tak si to tady v příštím díle projdeme. Mějte se krásně a čau.